nákupní centrum Cracker Park ve Westlake v Ohio. Má přes 150 obchodů, přes 30 restaurací. Jsou tam i byty a kanceláře a rozprostírá se na ploše 20 pouličních bloků. Má to být jedno z nejlepších nákupních center, nebo chcete-li parků v celých USA. No a tak se tam zajedeme podívat. Žádná zebra nikde, je Amerika. Tak, jsme to zvládli bez újmy na zdraví a jdeme dál. No, krásný chodník. Ještě celkem mrtvo, protože je asi 7:30 ráno. Tak tady mají altánek a pořádají tady různé akce. Tady na tom náměstíčku. Tady jsou stánky uprostřed. Běžíme. No, když se na to podívám, tak to připomíná takovou evropskou nákupní ulici. Akorát, že tu lidi nebydlí nad těma obchodama, ale že to jsou všechno jenom biznesy, jenom všechno obchody. Když je to tu pěkný. Proto tu není vůbec život teď. Před otevírací dobou těch obchodů. Pěkná fontánka. Tady je taková pěkná křižovatka s pěknými obchody všude. Ne, nejsme v Paříži, nejsme v Londýně. Je to vlastně předměstí Clevelandu v Ohio. A přejdeme přes ulici. Když jsem tady narazil na záchody, jak vidíte, tak je to unisex záchod nebo záchody. Tak se chvíli přemýšlel, jestli mám jít doleva nebo doprava. Tady moc nevidí. No, teď takový emergency exit / východ. Tak jdeme dál. Je tady dokonce Lego Store po pravé straně. Tak tam musím zajít, až otevřou. Ani jsem nevěděl, že tady je. Peství Barnes & Nobles. Začíná už být slunečno. No, pojďme dál. No, je to tady celkem obrovský a pořád přistavují další ulice. Tady je takový průhled do parkovacích garáží. A veřejné záchodky na druhé straně. To přiblížíme. Konečně to začíná připomínat živou ulici. Konečně se ukázaly nějaký auta. Vypadá to už trošku líp než předtím. Jenom mrtvé ulice
bez života. Pokračuje to dál a dál. No, tady by možná mohli být lidi, když se na to člověk podívá. Tady je taky pěkný pohled. Nikdo by si nemyslel, že jsme někde v Ohio. Na předměstí. A tady je pěkný kruháč. Přijíždí nám auto. Tamhle už je hlavní ulice vzadu. A tady je konečně obchod s potravinama Trader Joe's. Tam jednou za pár let zajedeme, kde prodávají zdraví potraviny, které mají bohatší lidi moc rádi, když ceny jsou dost příznivý. Taky tam dneska půjdeme nakupovat. Proto jsme si vzali chlaďák do auta. Takovýhle tady mají posazení. Takový křesla a gauč. Tak zatím jsem tu jenom já a moje taška byla. Jsou ty gauče všude. Je před jedním obchodem. No, hned tady je další. Tady je velice známý řetězec restaurací Cheesecake Factory. Taky jsme tu jedli asi před rokem. Velmi široké menu, nejenom cheesecake, jak by se mohlo zdát. Trader Joe's, flour, kitky.